Předposledním vystupujícím sobotního programu byla kapela Laura a její tygři. Poproková kapela hraje od roku 1985 a jejím poznávacím znakem jsou bílé košile, černé kalhoty a kšandy. Skupinou prošla celá řada osobností, jako například Ilona Čáková nebo Daniel Nekonečný. Program pak zakončil písničkář Pekař. Ten není v Kolíně neznámý. Pochází totiž z nedaleké Kutné Hory a v rámci svého turné zavítal v březnu i do Kolína. Tato nová tvář hudební scény hraje, jak sám říká na svém Facebooku, macho folk. Kristýna Frimlová, Televize Kolín.